jako manča bomba, bomba, bomba. Takže už jsi. Pak je tady taky Baky. A ten dal nádherného góla taky. Když jsme Plzeň ještě neporazili, tak je to super, že to byl 6-bodový zápas. Pak tady máme Jardu Balaštíka a ten už dal za Tigry dalšího fíka. Byl to velice těžký zápas, Plzeň byla velice houževnatá. Máme tady Janka Lašáka a to máme v brance pěknýho pašáka. Dobrý týmový výkon, ľudia to viděli všetci, hrali jsme dobré, poctivý hokej a bojovali jsme. My jsme neměli úplně dobrý vstup do toho zápasu, ale jsme rádi, že se nám podařilo v první třetině proměnit přesilovku a věc po první třetině na 0. Jo a pak je tady Šimi, ten kluk z Benátek. Vím, že máš je vždycky na zpátek, ale dokáže dát i tak parádního góla. Výborná týmová práce, i když myslím si, že Plzeň hrála týmově taky výborně, ale my jsme to utorali víc a proto jsme vyhráli. V druhé třetině se nás výkon trošku zlepšil, znovu důležitý gól Martina Bakoše, když jsme odskočili na 2-0. Rozhodli naše oslabouky, že jsme všetky ubránili v podstatě až na tu 5-3, ale v podstatě jsme ani nepustili do šancí v těch oslabovkách, to bylo velmi, velmi důležité. Dneska jsme hráli jako tým, jeden pro druhého. Nejtěžší okamžik pak přišel až v závěru, oslabení 3-5 a inkasovaná branka. No, tak je to škoda, že Janko, že jsme mu nepomohli, aby udržel nulu, ale zaplať pánbu za 3 body a že jsme to dotáhli do vítězného konce. To mohlo ještě možno zlomit zápas, ale jako dostali jsme iba jeden a dokázali jsme to uhrat, takže si myslím, že jsme ukázali aj trošku silu kolektivu a to je len dobré pre nás. To jsme si sami trošku zbytečně zkomplikovali a byly to nervy až do posledních sekund, ale pro nás velice důležité 3 body. Plzeň je přímý konkurent v tabulce a my jsme za ně velice rádi. Ľudia v této době mají taky dost unáhlený život a přijdu si oddychnout na hokej a chcou zažít nějaké emoce, tak jako vyhrát 2-0 nebo 3-0, koho by to bavilo. 2-1, ľudia boli čakali do konca a emoce a potom ta radost, takže to jsme jako na schvál spravili. Myslím si, že jsme na správné cestě. Poslední po novém roce ty naše výkony, je hlavně výsledky jdou nahoru a já doufám, že na té vítězné vlně zůstaneme co nejdýl. Nelíbili! Nelíbili! Nelíbili!